Sníh na loukách už dávno roztál, mezi pásy prorůstá tráva, pod roulbou si myšky udělali pelíšek, ptáci si v kabině staví hnízdo. Je na čase tu havěť vyhnat a pustit se do přestavby. Tak jsem tam zkusil připojit oba regly, nastavit správný kanály na vysílačce a vypadá, že by to mohlo jezdit. Sice tam zatím je z těch drátů spíš hnízdo, ale můžeme to zkusit i s pásama. No, hezky pomalu reaguje. Začínám zkoušet taky světla. Ovšem přesně dle očekávání, tak ten plast prosvítá. Takže to nejdřív bude chtít trošku zadělat, protože tohle vypadá ale úplně hrozně. Tak podvozek už jezdí. Teď ještě rozumně vymyslet radlici a nějaký přijatelný uchycení baterie. Světla svítí, majáky blikají a teď to ještě celý nějak zapojit rozumně a česat a začít řídit. Vysílačka byla upravená tak, aby na jednotlivých pákách byly pásy, jeden před zad, druhý před zad a na dalších dvou kanálech radlice a světla. Protože takhle by si člověk o ty kanály zavadil, tak tohle jsem odpojil a místo toho jsou nahrazený tady, kdy se chovají úplně stejně, ale jsou na otáčecím, takže tam, kam se dá, tam zůstanou. Jeden kanál, druhý kanál. Tak už i zvedáme. Tak sice zvedáme, ale bohužel ne tak, jak jsem chtěl. Jen zvedáme nahoru, dolů to padá svojí váhou. Nedá se o tu radici teda zapřít. Budíky už svítí. Takže se tam brzo bude moct posadit i řidič. Tak už jsme najmuli i řidiče, ale zatím teda nemá toho moc co řídit. Vedle rozdělané šestistovky zaparkovala její starší sestřička dvoustovka. Druhou rolbu jsem nepořizoval proto, abych se chystal na další přestavbu, ale protože má pásy s podstatně lepším zimním vzorkem.
Takže šestistovka zdědí pásy po starší sestře. Jsou trošku větší, ale to nevadí, to se zkrátí. Támhle zapošije a ono to nějak bude sedět. Tak a máme nové zimní obutí. Trošku lepší vzorek, trošku větší síla, vešly se tam. Tak podvozek je snad složený. Z podvozku vedou dva kabely do baterie, který napájí oba dva regulátory pro jeden a druhý pás. Kabely od regulátorů a serva, které zvedá radlici. Jedno napájení, které jde z regulátoru a to napájí budíky na desce. Jedno napájení z becu, který napájí pouze všechny diody. Tady je pak ještě vyvedený pípák, který je zamontovaný v palubce. Po zapnutí baterií se rozsvítí palubka. Rozsvítí se červený a žlutý světla. Automaticky se rozblikají majáky, u kterých už funguje i nastavování. Stejným kanálem se potom bude i rozsvícet. Budou rozsvícet bílý světla, ty zatím nesvítěj. Jinak samozřejmě funguje radlice a pohon jednoho a druhého pásu. Bílý světla zatím fungují pouze zapojený stužkový baterek, protože zapínání světel ještě není dodělaný. No a jinak anténa je skutečnou anténou při přijímače v kabině a anténa je vyvedená na střechu. Tak původně plánovaný spínač na ovládání světel nefunguje jak chci, tak použiju řešení už i taky vyzkoušené. Takhle svítí, nesvítí. Teda měl by svítit, neměl by svítit. Tak poslední test předtím, než to začnu zkoušet nasadit na podvozek. Kabina už je celá zapojená. Takže konečně kompletně sestaveno, vypadá, že všechno funguje. Děláme krátký test na stole. No a vytáhneme to ven, zatím jenom na trávu a uvidíme.
Tady na tom místě jsem natáčel rolbu před začátkem přestavby. Tak tady na tom místě taky končíme. Tentokrát už hotovou. A samozřejmě to zakončíme odjezdem.